Tahle televize utratila strašně moc peněz za to, abyste mě mohli poznat. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítám vás u svého nového pořadu Instinkty Jaromíra Soukupa. Já jsem ten Jaromír Soukup. Já jsem sice ředitel téhle televize, ale moji kolegové se opravdu na přípravu tohoto pořadu těšili. Kdy jindy se vám poštěstí, abyste svého šéfa mohli sprdnout. Tohle dělej, tohle nedělej, tohle si udělal blbě, teď se štrapnej a tak dále. No, já to nějak přežiju. Každopádně mě nainstruovali, abych vám nezapomněl poděkovat. Já bych na to možná přišel i sám, ale přesto. Chci vám poděkovat za to, že jste přišli a za to, že se koukáte. Tak díky za to, že jsme společně tady. Teď budu chvilku děkovat. Díky patří i těm, kteří mě na závěr prázdnin poučili. Třeba Václav Klaus, ten mě poučil o tom, že nikdy, ale opravdu nikdy si na sebe nesmím vzít legíny. A když už si je náhodou tedy vemu, tak mě nikdy, ale opravdu nikdy u toho nesmí nikdo vyfotit. A to jsem měl jedny připravený. A poděkovat musím i dalším lidem, tak budeme chvilku děkovat. Poděkovat musím sobě, že jsem se toho tedy ujal a že jsem do toho šel. Poděkovat musím i svý rodině. Když jsem to totiž řekl doma, že budu dělat tohle, tak to velké nadšení nevyvolalo. No, u dětí to vyvolalo standardní pocit, že jsem trapák, že jsem trapnej. Tedy dětí, synovi 23 a dceři 17. Obávám se ale ten pocit, že tatík je trapnej, není moc odlišný od toho, co si myslí normálně. Konec konců oni si to nemyslí sami. Ale stejně, my, kteří máme to štěstí mít děti, to je největší výhra. Je to štěstí, i když je to někdy trošičku těžké. Ale spravedlnost existuje. I oni budou mít jednou děti. A jak říká náš písničkář Pavel Dobeš, budou na tom stejně blbě, jako jsme my. Děti by nám měly dělat radost. Alespoň většinou. Své o tom ví i můj první host, Petr Janda. Ten si dětí pořídil 5. Dost na to, aby si stěží pamatoval, jak se které jmenuje. Aspoň já bych si to stěží pamatoval. Petr si to určitě pamatuje dobře. Konkurovat mu může možná náš ministr zemědělství, který s železnou pravidelností plodí jedno dítě každý rok. No jo, ale to je politik. Ten chce doplňovat členy své strany. Petr Janda je především tvrdý rocker a má fenomenální paměť. Má v hlavě databázi svých písniček všechno ví. Skoro mě napadá, že kdybychom ho naučili psát všemi 10, může v čínské restauraci dělat nápovědu pro karaoke. S tím by problém nebyl. Petr Janda, jak jsem se dočetl, si také myslí, že muzika je trochu v koncích. Že všechno už bylo vymyšleno, že poctivé řemeslo odchází a nahrazují je roboti, elektronická hudba a tak dále. Tak jsem našel jedno video, kde si myslím, že je úplně všechno. Muzikantské mistrovství, zpěv, show a zeptám se ho, jestli si opravdu myslí, že už se nikdy nenarodí nový princ. Can I play this guitar? We'll be right back.
Petr Janda. Petr Janda. Kluci, když slyšeli, že přijdete, tak si to neodpustili. Já jsem se díval, jestli to hraju z chutí, anebo jenom tak, ale myslím, že je docela dobrý. No, mě to znají, tak je to dobrý. To je písnička z roku 67. Už jste byli na světě? Fakt ne. No, je blbý, no. To stáří je. Tak jsem to viděl všechno. Tak, Petře. Viděl jsem Prince. Viděl jste Prince, to je podle mě tam je všechno, já si teda myslím... Tak to je hodně starý, tenhle Prince. No hodně starý, ale... Ta písnička je tak 30 let minimálně, Purple Rain. 30 let nevím, Purple Rain možná ano, tahle ta show ten nevím, film taky, Purple Rain, no. Každopádně, je muzika v koncích? No jak se to vezme, jo, vidíte, všimli jste si, že třeba tam se ta muzika ani tak moc nekoná, jako spíš to show. A to je špatně nebo dobře? No to právě nevím. Ale my jako občané České republiky si takovýhle show prostě dovolit neumíme, nedokážeme, nemáme na to peníze. Takže co, muzika je horší, ale lidi na ní chodí. Je vyprodáno, jsou festivaly, tam jsou statisíce lidí. No tam se lidí. To honí právě tou vizuální stránkou, bych řekl, hodně. Takže lidi chodí na show víc než na muziku. Lidi chodí na show, ano. A to je dobře, ne? Tak je to jistě dobře, ale jako pro mě, jako pro muzikanta, ta show až tak nezajímá. A když se narodí takhle talentovaný člověk, jako je Prince, ten to v sobě má, přeci ten tvůrčí přetlak, ten bude skládat, bude vymýšlet, bude dělat věci a budou skvělí. Já trošku oponuju. A on už to moc neudělal, když je mrtvý. No jako jo, a já říkám, kdyby se narodil, on už to moc neudělá, to je pravda. Přeci se narodí nový Prince, takhle talentovaný člověk. Prince je samozřejmě fenomén, jo. To je... Ale ta Amerika dokáže vyplodit. Třeba Michael Jackson byl jeho protipol. Kterýho já jsem obdivoval jako popovýho zpěváka, snad jedinýho. Jako protipol Michael Jacksonovi byla třeba... byla Madonna, že jo, kterou jsem zase naprosto neobdivoval. Ale já se spíš zaměřuju teda na tu rokovou oblast, která mě zajímá takovým mistrovstvím. Ale lidi to milují. A ta elektronická hudba, tím pohrdáte? Nepohrdám s tím, já jsem četl, že používám. Přišlo milion lidí v Belgii na festival. No, tak to chodíš. Co znamená ty lidi, to je když to takhle milion lidí chce? Já bych pravdu řekl, ne, že bych ji ignoroval, ale já o ní vlastně dohromady nic nevím. Já teda používám tu techniku při skládání, protože mi to nemusím jít doma bubeníka zrovna, když si to můžu do počítače navolit, ale jinak se v tom neorientuju ve smyslu, že bych na to chodil, nebo že bych viděl, občas prosakne zpráva. A Olympiku a vaší hudbě ubejvají diváci, nebo? Ne, neřekl bych. No? Ne, to ne. Ale to je právě ta pestrost, že jo, která funguje v tomhle tom věku teďko, v tom 21. století. Lidi chodí na to, někdo na tom někde překvapí, že třeba přijde, jak říkáte, milion lidí na elektronickou muziku. A na tu elektronickou muziku chodí ty lidi kvůli té muzice, nebo kvůli show? Nebo kvůli té atmosféře, nevím, nebo že jsem, tam je pivo, nebo... Já jsem vždycky překvapený, když vyleze zpěvák a je tam úplně sám. A tam burácí z repráku prostě obrovský band. To jsem vždycky překvapený, jestli to ty lidi zajímá vůbec, jo. Ale asi jo, mě to teda nezajímá, jo. Ale... A těch peněz v muzice je míň, víc? Nejsou jenom jinde? Peněz je samozřejmě... Jakože teď je víc peněz v koncertech než dříve a míň peněz v CDčkách, ale ten objem peněz zůstává. Tam samozřejmě ty firmy vydavatelské, které byly dřív bohatý, tak jsou dneska chudý. Zmenšili prostě ty firmy na kořen, tam na kost, tam je pár zaměstnanců, protože prostě desky se neprodávají. Pojďme od muziky k jinému tématu a to je rodina. Původně měla přijít s vámi vaše dcera, což je fenomenální zpěvačka, známá hudebnice, moderátorka. Herečka. Maminka. Maminka, přísná porotkyně v konkurenční televizi, možná o popularitu už s vámi soupeři. Jaký mezi sebou máte vztah? Výborný. Výborný, kamarádský nebo... Velmi přátelský, velmi přátelský. Přejde to do autoritativního...
Ne, a když jste ne. spolu sami, když jsme spolu sami, o čem si povídáte? O muzice. O muzice. A o dětech trošku taky, no. Ona má tu Marušku, že jo, tak já mám taky takový podobně starý dítě. Jak jsem říkal na začátku, že máte pět dětí, to spíš svědčí o široké muzikantské, umělecké duši. Ano, tak bych než, to viděl taky, ano. A když jsme u toho, v těch devadesátkách, mě to pořád vrtá hlavou. Tehdy jsme se všichni hnali za úspěchem, nikdo jsme nevěděli, kde máme hranici a všichni všechno zkoušeli a pořád jsme slyšeli, kdo podniká, co dělá, kolik kde, kdo získal peněz a jak byl úspěšný a postupně jsme si tím prošli. A ta u většiny z nás ta rodina zůstávala trochu stranou. Teď je ta doba jiná. Když se na to zpětně podíváte, na ty devadesátky, na to, když to, se to prostě všechno otevřelo a přišla sem konkurence a tak, mrzí vás to, že jste nebyl víc s dětma, nebo byl víc s dětma, nebo jak to bylo? Já jsem měl děti poněkud dřív, ty první. Dokonce syn se mi narodil v roce 67. A dcera Marta v roce 74. Tak já jsem užíval, nebo neužíval si děti v tomto období, protože já jsem hrával 250 koncertů za rok. Tak když si uvědomíte, že máme nějakých 365 dní v roce, tak jsem ani se o ty děti moc starat nemohl, že? Protože jsem byl prostě pořád pryč. A to si pamatuju, že dokonce, když jsem neměl koncert, tak jsem pod nějakou záminkou vypadl z domova, abych nemusel být. Já se ptám, protože třeba já, mě to prostě mrzí, že jsem s těma dětma nebyl víc. Mě taky, ale to už se nedá nic dělat. S tím už nic neuděláme. Teď je to možná zase pokrytectví, že spousta lidí říká rodina především a tak dále, a pak se toho podle toho nechová. Ale mě to mrzí, tak jsem se chtěl... Teďko hraju 70krát za rok zhruba, to znamená, že mám na děti čas a já si to fakt užívám. Teď jsem dozrál k tomu otcovství. Já třeba si neužívám dědečkovství, jo, protože pořád, když mě řeknou vnuci nebo vnučka dědečku, tak ve mně trošku hrkne. Takže já nechci být dědeček, jo. Já k tomu dozraju. Taky sledujete, jak lidi okolo vás stárnou. To taky ještě bych chtěl ale říct, že já bych chtěl... Já to sleduju, ale já si nestárnu, nemám ten pocit. To já mám bohužel ten pocit. Ale já bych chtěl mít pravnuky, jo, nějaký. A to se mi pořád nedaří. Už ukecávám teda toho nejstaršího vnuka. On už je asi pět a jak to, let. Jak to vychází, nejstarší vnuk je? Nejstarší vnuk, ten má kolik? 26. No tak... Už je asi 4 roky nebo 5 let ženatý. A vzal si o 9 let starší dámu. No. Takže moje manželka je stejně stará jako jeho. Začali jsme o té muzice. Je něco, já jsem se schválně nechtěl ptát na Olympik. Je něco, co jste v Olympiku ještě neřekl? Nebo... No, myslím, že toho moc nebude. Já jsem napsal dvě knížky o Olympiku, takže tam jsem se vykecal. Dokonce já jsem takový otevřený, že já píšu i věci, které nejsou u mě příjemné, ale myslím si, že to k tomu prostě patří. A navíc já v těch knížkách jsem se nikdy nechválil, spíš jsem na sebe vyslepičil takové věci, které, když to pak co tak hrůzou někdy trnu, proč jsem to tam vlastně dal. Četl jsem spousty životopisů mých kolegů z branže a ty se jenom chválej. A mně to přišlo úplně strašně trapný. To mě napadá desetiletí trvající rockerská kariéra. A vypadáte nadmíru dobře. Po Děkuju. Alkoholismu, drogových závislostech, ani vidu, ani stop, jak jste to vydržel? Já jsem to jedinej. Před 10 lety úplně nechal. Já si pamatuju, když tady byl Ozzy Osbourne na návštěvě Prahy, myslím, že to 10 nebo 15 let, a měl tiskovou konferenci a oni se ptali, co si nejvíc cení na éře Black Sabbath. A on říkal, že jsem to přežil. No, takhle u nás to tak strašný nebylo. My jsme ty drogy, to pro nás nebylo prostě zajímavý. Dokonce si myslím, že ten fenomén drog v té rokové oblasti moc nefunguje. Že tak nějaká ta Marianka, ale že bych se dozvěděl o nějakých zoufale závislých. To byl pokus o kompliment.
Jo, 50 let trvající rockerská kariéra, jo, jistě a tělesná jsme období, schránka v naprostém pořádku. My jsme jako spíš chlastáme teda vždycky jako rockeři. A já nejsem pivař, tak já jsem to musel dohánět něčím jiným oproti těm pivařským rockerům, který udělali těch 10-12 piveček za večer. No, ale vínem se dá celkem kvalitně. Říkám, že jsem to doháněl jinýma jako ty drinkama, který fungují podobně, akorát poněkud rychleji. Petře, co vy a peníze, podnikání, majetek? Znáte pocit nasycení, nebo vás to jo, pořád čene dopředu? Jo, já mám peněz dost. Já žádný už nechci. Nepotřebuju. Já tak, co mám pro rodinu, tak to mám. Nejsem žádný chudák. Co? Já ty peníze nějak neřeším prostě zásadně. Zaplať mamu, že to nemusím řešit. Já řeším, já v sobě mám pořád takovej, že pořád musím dopředu a dospěl jsem k názoru, že jsem asi nenasytnej, nebo... Tak se tak ptám, jestli... Já netoužím ani po letadle, ani po nějakým dalším autě, nebo já jsem takový, abych pravdu řekl, já to nějak nemám nouzi, to znamená, že nechci mít víc ani míň, mě prostě to takhle vyhovuje. Bojím se toho, až nebudu hrát, že to bude samozřejmě horší. A když jsme zase zpátky u té muziky, my jsme se bavili o tom, že muzika je vyčerpaná. Dobře, tak když je vyčerpaná teď, tak řekněte mi nejlepší song nebo kapela ever, jako čeho vy si vážíte? No zásadně nejlepší kapela všech dob jsou Olympic. Beatles, že jo? Ne, Beatles samozřejmě. Beatles mě neustále překvapujou, pořád se k ním vracím, pořád si to připomínám, teď zase byla nějaká sláva kolem přecházení toho slavného přechodu v Londýně na Abbey Road. Vždycky si to pouštím znova a vždycky žasnu nad tím, jak oni byli daleko. Teďko měla výročí deska Sergeant Pepper Lonely Hearts Club Band, což je nejslavnější rocková deska prostě všech dob. A tak jsem si ji znova koupil i s těma dodatkama a znova jsem byl překvapený, jaká to byla úžasná kapela. A je mi líto, že nepokračovali, ale zase na druhé straně si říkám, že možná dobře, že nepokračovali. A nic podobného nevidíte? Přibou do mikrofonu. A nic podobného nevidíte? Ne, to vůbec ne. Ne. Ale ani omylem. Ne, to vůbec nic takového není, ani už se tomu nepřiblížilo, abych tak řekl. Představte si, že oni, když natáčeli Sergeanta Peppera, tak dostali 24 hodin otevřený studio, který byl šilně drahý v té době, a neměli omezený rozpočet. Jako podnikatel dokážete to pochopit? Ne. Oni mohli kdykoliv, třeba ve 3 ráno, přijít do studia a natáčet a tam byl prostě připravený technik, který tam asi pospával a když přišli, tak rozsvítil a natáčeli. A dělali to? Já jsem slyšel v 90. letech, jak jsme tady o tom mluvili, v 90. letech jsem slyšel, některý podnikatelé měli 24 hodin sekretářku, takže měli 3 směny sekretáři, mě by zajímalo, jako jestli tam někdy šli. No. Ale já si myslím, že ty podnikatelé to říkali, protože kecají, protože tam stejně v noci nikdy nešli, co by tam dělali. Že? No tak no. Nevím, jestli je taková nějaká, panuje taková nějaká jako, jakási idea, že muzikant, když dostane ve 4 nápad, že musí s tím hned do studia. No. Já jsem se s tím teda nikdy nesetkal. Já ve 4 ráno normálně spím, že jo, ještě abych nějaký nápad. A podobně. Já jsem ten rozhovor nebo povídání schválně nevedu o tom, co bylo a co by bylo, kdyby bylo. Já jsem se snažil, aby diváci i já jsme vás poznali jako člověka. Jak mi řekněte, Petře, co nejradši děláte večer? Ideální večer. Já mám pracovnu hned vedle obýváku, abych byl jako poblíž rodiny, tak většinou to vypadá tak, že děti dáme spát, manželka si pustí Sex ve městě, nebo Ulici. Jo, Hardest Night. No a já zalezu do té pracovny, protože to nemám rád, televizi vůbec, jako na to moc nekoukám. Počkej, Ulice chodí v 7 nebo v 6? Nebo to nevím, ona si to nějak naladí, ona si to naladí na tom, že si to, jak se to jmenuje, Vojo, ne? Se to jmenuje. Vojo je nějak, no taky služba taková. No, tak ona se jí nedaří moc dobře, ona to má jedna konkurenční televize, ona je to takový. Ona si to prostě pustí, kdy chce. Jo. No a já zalezu do té pracovny a tam něco dělám prostě. Buď si hraju piškvorky, nebo... Ne, fakt, ideální večer, jako já třeba přiznávám, rád chodím ven na večeře s víc lidma. Oni nemůžou utéct, já něco vyprávím, oni to musí poslouchat, mě to dělá dobře. Jo. Bohužel to pak většinou zaplatím, ale mám to rád.
My máme takovou partu 10 lidí, chodíme pravidelně jednou měsíčně na takovou velkou večeři, vždycky zveme jeden druhýho a většinou se překonáváme, takže jsme pořád v lepších a lepších restaurantech, jsem zvědavý, kde to skončí. A tak to mám taky rád, to je moc fajn, to je příjemný, akorát jsme vymysleli, že 10 lidí je už ke stolu moc, protože už jsou někteří tak daleko od sebe, že musí na sebe křičet. Takže jsme řekli, že příště musíme objednávat kulatý stoly. To je jenom taková pro vás taková myšlenka. Petr Janda. Skvělý muzikant, skvělý kapelník, skvělý člověk, vlídný táta. Mým druhým hostem je divadelník, herec, politik a ředitel Vinohradského divadla, Velkého pražského divadla, Tomáš Töpffer. Tomáš Töpffer je jeden z mála lidí, který, nedej bože, když dostane Alzheimerovu nemoc, může být v klidu, všechno najde. Četníci totiž vždycky všechno najdou. Tím narážím na legendární roli velitele Arazíma v četnických humoreskách. Četnické humoresky máme rádi všichni a máme rádi všichni Tomáše Töpffer. Je tady někdo, kdo nemá rád četnické humoresky? Nikdo. To mi připomíná situaci u mých úvodních proslovů k zaměstnancům. Už 26 let mluvím vždycky k úvodním slovem k zaměstnancům. A na závěr se vždycky zeptám, jestli se někdo na něco chce zeptat. Nikdo za 26 let, nikdo nemá rád četnické humoresky. Vždycky, když se na něco zeptám, tak nikdo neodpoví. Nevím, čím to je. To já se ptám pořád na něco a pořád na něco hledám. No, upřímně, ono je lepší, když něco hledám já, než aby něco hledalo mě, že jo? Třeba policie. Dneska to vypadá, že koho nehledá policie, jako by nebyl. Třeba předseda vlády musí být trestně stíhán. Zdá se, anebo mu to aspoň musí hrozit, protože jiná kvalifikace pro předsedu vlády evidentně dneska není. No tak i toho prezidenta. Už dlouho jsme neměli prezidenta, který neseděl v base. Myslím, že seděl v base Husák a pak Václav Havel. Tak třeba to taky přijde. Jenom doufám, že to nebude Jiří Kájínek. Tomáši. Tomáši, když jsme se spolu domlouvali na tom rozhovoru, tak jsme spolu mluvili do telefonu o rybách. V dnešní době mluvit o kaprech, kapříkách do telefonu je... Myslíte si, že vás odposlouchávají? No, já nevím, je to možný, ale já se taky bojím říkat, jako, že třeba jdeme na kapříky a kolik kapříků dostaneme. No ne, no jste ředitel divadla, které patří městu, takže s těmi politiky musíte vycházet, musíte... Ano. Ne? No tak já s nima vycházím, protože to divadlo není moje. No to právě, no, mluví město, no tak patří město, no tak se s nima musí mluvit. No jasně, to je pořád. No, on jeden kamarád, advokát, mi říká, že tvoje současná činnost z politiky je jenom přípravou pro tvoje pozdější vyšetřování. Jak to je? Já nevím, já... Já když jsem byl v politice, tak jsem říkal, já beru. A nikdo mi nic nenabízel, teda musím říct. A když se mluví o korupci, tak když se tady jste se ptal na četnický humoresky, kdo je nemá rád, nikdo. Já jsem chtěl zvednout ruku, pač jsem je nikdy neviděl. Jak to? Já se na sebe nedívám. Ale opravdu. A proč? Jako, že no, to je hrozný pohled. Že to ty lidi, jako třeba milion diváků, že to může vydržet, jako na mě se dívat. To se... No. Já teda se přiznám, že se na sebe v televizi dívám rád. Jo. Se to líbí. Vám bude tolik jako mě, tak vás to přejde.
Ne, ale o tom braní ještě jsem chtěl říct, že jsem takhle nachytal jednu kolegyni tedy v politice a jsem říkal, já jsem neúplatný. A říkal, to já taky, já mám do 10 milionů, pak už nevím. O 10 milionů je docela dost, ale zase ne tolik, aby... Ne, protože ona se prý v té vazbě může sprchovat jenom jednou za 14 dní. Ale teď mi napadlo, původně jsem to nechtěl. Původně jsem to nechtěl. Politika. Já jsem se koukal třeba v Americe, umělci ve všech talk show a pořadech tohoto typu se rádi vymezujou. Chcete něco říct o politice? A pane Janda, Petře? Já se nevymezuju. Já jsem takový otevřený. To je svoboda, tak... Já jsem teda musím říct, že jsem se toho zúčastnil chvíli, jak známo. A musím taky říct, že jsem velmi spokornil. Protože zvenku všechno vypadá jednoduše. Vy jste sportovec, tak to víte. Když se takhle díváte na televizi, no je, proč nepřihrál? Já bych to v tu chvíli... A všechno vám připadá hrozně jednoduchý, když se na to díváte zvenku. Potom, když si stoupnete na to hřiště, což jsem já taky občas dělal, tak zjistíte, že to tak jednoduchý není. Ono to je i v kumštu, tak. A ono to taky v té politice podobně. No já jsem si to vyzkoušel před 10 lety, myslím půl roku, a nikdo mě už tam nikdy nedostane. Nikdy za žádný peníze, za jakou... Já bych už tam nikdy nevlez. Vůbec. Ani náhodou. To je tak zlý... To jste se pohyboval někde jinde než já. Jo. Já jsem teda tenhle ten pocit neměl. Ne. A do dneška ho nemám, musím říct. Já se vlastně nikdy nezbavím. No já se ne... A musím říct, že jsem se naučil, že cokoliv prosadit, takový ty řeči, nevěřte těm slibům, já teďka půjdu do politiky a všechno změním. Na to vás musí být hodně, na to musíte udělat konsenzus. A trvá to strašně dlouho, než se něco jako pohne a změní. Ale je to dobře, kdyby to šlo rychle, je to totalita. To určitě. No. Já si pamatuju na krásnou větu, kterou říkal kdysi v jednom svém projevu pan Petr Pithart, který varoval a říkal, neměňte naší ústavu. Možná není dokonalá, ale je uspůsobená tak, aby nebylo snadné vládnout. Kdyby bylo snadné vládnout, jsme na cestě k totalitě. Do dneška mám v hlavě vytesáno jako v kameni. Každý rozumný člověk podepíše. Já když jsem si četl před tímhle rozhovorem to, co jsem našel, vaše rozhovory, které nedáváte moc často. Tedy. Takže protože bych říkal pořád to samý, že? To je... Tak jsem si všiml, že často mluvíte o únavě a o tom, že už nebudete pracovat a že se těšíte na důchod, odpočinek a tak dále. To je řízení divadla tak vyčerpávající? Řízení divadla... Ty herečky nebo herci, nebo co vás na tom tak drtí? To musí být krásný. Herečky nejsou vyčerpávající. Já jsem také přišel do zkušebny, že jo, a dívám se na takovou mladší kolegyni takovým pohledem, jako jsem jí měřil. A ona se podívá a podívá, vstala a podívá, posaďte se. A já říkám, no ale to by se snad neslušelo, aby mladá dáma pouštěla pána sednout. A ona tak upřímně, ale opravdu upřímně, bez rozmýšlení řekla, no ale víš, jste o tolik starší. Tak jsem si sedl. Já taky řídím firmu a je to těžký. A nejtěžší na tom je to, řídit ty lidi, mezilidský vztahy. Ono se to zvenku nezdá, oni vidí lidi ten Mercedes nebo něco, ale nejtěžší na tom je řídit lidi, to je prostě řehole. A v divadle, to musí být hrozný. No, víte, já to teda za hrozný nepovažuju, protože já nejsem manažer v tom pravém slova smyslu. Proto tak všude říkám, že jsem principál a ne ředitel. Protože kdybych byl manažer, tak mám pod sebou ty podřízený lidi, ale já jsem principál a já s nima na tom jevišti stojím. Ale výsledky jsou vynikající. Vyprodáno, no, spousta představení. To jo, to jsem rád, že to tak je, ale já jsem principál. Já s těma lidma stojím na jevišti, já dělám vlastně stejnou práci s nima. Nejhorší na tom je, že nemůžu chodit pozdě na zkoušky, nemůžu jít špatným příkladem, musím se naučit text včas, aby na mě neukazovali, že po nich chci něco, co sám nedělám. A to mě vlastně z toho patra manažerství
hodí vždycky do toho přízemí mezi ty lidi. Takže... No o tom mluvím, mluvím, že ono se to zvenku zdá nějaká ředitelská kancelář, ale řízení lidí je úplný základ a musíte mezi nimi... A to je prostě vyčerpávající. No já... A já k tomu ještě mám to, že když neexistuje žádná nezaměstnanost u nás, aspoň v naší branži mediální, tak se noví lidi hledají těžko a v podstatě stejně nemůžete nikoho vyhodit. Takže ta ředitelování se v podstatě... se stává z uklidňování stávajících lidí, protože stejně vyhodit nemůžete. No, tak na tom trhu práce herecký je to trošku jinak. No, nevím, taky tam jsou chráněnci z toho města. Ne. Protekce v divadle neexistuje. To se nikdy... To se chci zeptat, jste tam to směřuju, jste tvrdej šéf na herce a to? Jste nekompromisní? Nebo takový demokrat, který si svolá poradu a se tak jako ptá, že jo, já to názory. Mám dobře rozdělený. A zjistí, jako, kde to tak jen by bylo, jak si najde cestí. Divák, já to mám dobře rozdělený. Já mám uměleckýho šéfa, ten je ten zlej a já jsem ten hodnej. A když jsem si hledal ty podklady, tak jsem našel takovou zajímavou věc, že Karel Heger o vás řekl, že nemůžete k divadlu, protože neumíte chodit. Ano, tak... to je tak. Já když jsem přicházel, já to zkusím ještě jednou předvést. Podívejte se, já tak jako zvláštně chodím, jo. Ta moje chůze je taková typická. Moje maminka s tím měla starosti, když mě tak pozorovala jako chlapce dospívajícího, nebo v 10-11 letech mě vzala k ortopédovi dokonce. A říkala, podívejte se, pane doktore, jak on chodí. Nemá on jednu nohu kratší. A on mě takhle posadil na to lůžko, prohlíd si mě, pak se podíval na maminku. A povídá, má. Má levou nohu o 5 cm kratší, pravou taky, proto kulhá na obě a vyhodil nás z ordinace. A už jste se to naučil. A jak to má být, ta divadelní chůze? Jak to funguje? Ne, ono to je... Později to bylo diagnostikováno jako lenost. No, jo, ta moje chůze. No, není když není to patologie, je to lenost. Když pan Heger říkal, že to vypadá špatně, ne. A jak to má vypadat dobře, ta chůze? No tak každý člověk... Jako já chodím. Například tady Petr Janda, že ten chodí krásně, vy taky chodíte krásně. Že jo? No jasně, no zpříjmeně. A já s tímhle tím těl... No, ale to bylo tak, že maminka dělala produkční v rádiu. A měla tam jednou pana Hegera a já jsem za ní přišel do té práce, do toho rádia a ona mě říká, pojď sem, mistře, pojď sem. Já jsem se takhle jako přikolíbal. Říká, to je můj syn, on chce dělat zkoušky na konzervatoř, on chce taky herec. A ten Heger před tou hrdou matkou povídá, ne, nemůže divadlu, neumí chodit. No. A já jsem se propadal až do penze. No. Mimochodem já jsem s tímhletím tělem i tančil, když jsme teda v divadle Ponec, které je věnováno se dokonce tanečnímu umění pohybovému, tak já jsem studoval konzervatoř ještě před Damu v Brně a tam jsme měli klasický balet, klasický vzdělání. Není to na mě vidět, ale opravdu jsme stáli u tyče, zvedali nohy, zvedali kolegyně. A když jsme byli v druhém ročníku, tak jsme statovali v brněnském státním divadle, dneska Národní divadlo Brno. Statovali jsme, dělali jsme křoví za 30 korun za představení. A představte si, že v tom představení v druhé polovině hrál profesionální tanečník, měl tam 5-minutový baletní solo. A on vám jednou prošvih no. Představení. A když jsme seděli v té šatně, říkali jsme, kde je ten Boria? Už tady dávno má být, to už se má rozcvičovat. Nebyl. No tak teďka by tam hrála 5 minut muzika a nic. Tak jsme losovali, kdo to za něj veme. Vyhrál jsem. Pozor, to bylo naštěstí v masce, jo. Takže to bylo, nebylo mě vidět do obličeje. Já jsem vběhnul na to jeviště a odtancoval jsem 5-minutový baletní solo. To víte, ve druhém ročníku konzervatoře už jsem měl něco za sebou. Všechno, jak jsem si to pamatoval, perfektně. Já jsem točil piruety, já jsem to odskákal. Spocený, že jsem zachránil. Představení jsem přišel do šatny a vlítnul tam rozlícený choreograf. A kde je Boria? My jsme říkali, teďka tady někde je. Kde je? Jsme ho kryli, říkali, asi se sprchuje. To je prase. To je normální prase. On se mi tak ožere, že se neudrží na nohou.
jste se... Sam jsem pochopil, že mám zůstat učí nohy. My jsme se s Petrem bavili o hudbě a Petr zastává trochu názor, že to klasické řemeslo a to umění, to, jak generace naše vnímala muzikanty, trošku upadá, naše hudba, na kterou jsme byli zvyklí, je trochu v koncích. Jak je to s herectvím? A nebo nejdřív, co vy a hudba a její konec? Nebo konec ten přerod? Já nevím, já jsem to před chvilinkou právě říkal, každá nová hudební vlna, myslím jako tedy jako opravdu nová muzika, bohužel vznikala na přelomu nějakých dějinných událostí. První světové války, druhý světové války, potom začal rock and roll. Tak válku, no. No, tak jedině by se musela stát nějaká velká dějinná událost, aby přišlo něco úplně jiného. Ale s divadlem, já jsem optimista, protože každá generace říká, no jo, teď už to není. Ty mistři, co byli, no to už dneska není. A divadlo přesto je a přesto bude a bude pořád. A já jsem v tomhle tom optimista. No nejenom, protože aspoň v naší, já už jsem toho zažil taky dost. V naší branži se říkalo, že televizi zničí internet, a to už se říkalo před 10 lety. A každý jsme měli doma takovou ten počítač na ten stolní a tam říkali, to je budoucnost, protože tam se budeme koukat. No já už dneska ten stolní počítač doma nemám. Z toho mám tablet, ale místo té ošklivý malý televize teď mám na stěně velkou s dobrým sound systémem. Tak mně to přijde, že ta televize vyhrála, že ne vždycky ten pokrok ničí to starý. A o divadle se taky říkal, lidi tam nebudou chodit, protože je televize, pak je internet, ale oni chodí. Já bych můžu k tomu něco říct. No jasně. Tomáš, až budete mít místo herců roboty, jako máme my místo muzikantů počítače, tak budete nadávat. Ale už jsou. Roboti. No jasně, když se podívejte na ty animované filmy podle lidského obličeje, ono už to má zase, ono už to má pihy ve filmu. Ale na divadle. Na divadle, roboty. Až tam byl nějaký robot, hezčí než no, ale... třeba, nebo... To není žádný problém, to je skoro každý. Ale ty lidi, ale on prohraje s těma lidma na divadle. Ale já myslím, podle mě to řemeslo muzikantský taky vyhraje. No, ten internet nezničí divadlo, ten internet zničí člověka. Víte, já dneska, když přijdu do restaurace, jdeme s ženou, tak se díváme, tam sedí dvojice a oba dva jsou někde na internetu a vůbec si spolu nepovídají. A možná, že si textují s někým jiným, to já nevím. Ale na to existuje spousta krásných tipů, jako například, jak přijde chlapec z domu a říká, tati, tatínek u počítač, tati, já už jsem doma, a jo, kde jsi byl? Na vojně. Já teď cítím, že bych mohl mít spojence. Petra jsem se ptal, co nejradši dělá večer a on mi v podstatě řekl, že pracuje. Tomáši, co nejradši děláte večer? Ideální večer. Taky už jsme spolu byli, takže já to vím a já tu vášeň sdílím, protože to je krásný. Jednak teda musím říct, že jsem velký milovník jídla a je to na mě znát. A to já považuji za největší přepych. Jít s přáteli na večeři a moci s nima povídat. A mít přátele, to je vůbec největší přepych. Protože je spousta lidí, který má spoustu známých, ale žádný přátele. A to já rozlišuju, to je velký rozdíl. A pokud chci být sám, tak jdu na ryby. Protože, jak říkal pan Werich, a to je známé čínské přísloví, čas strávený na rybách se nezapočítává do života. No. Pomalu musíme končit. Skončili jsme trošku optimisticky. Začali jsme pesimisticky, že muzika končí a je vyčerpaná. A teď jsme si tak jako optimisticky shodli na tom, že ty tradiční hodnoty a tradiční způsob lidského trávení času vyhraje. Tak to tak nechme. Já myslím, že to tak budeme nechat, protože nakonec se lidi stejně vrátí k sobě, protože to nejkrásnější, co je, že si můžete s někým povídat, že někomu patříte, že někam patříte, že máte nějakou rodinu. To vám žádnej internet, ani chytrý telefon, ani nejchytřejší telefon nemůže nahradit. Děkuji vám. Děkuji vám, že jste to s námi vydrželi. Děkuji vám za pozornost a těším se zase příští pondělí. Petr Janda, Tomáš Töpfer.
vynikající. Myslím, že tady máte, pánové, panínky.